Parník Šumava z Prahy je ráno 1. května 2004 vítán v Bad Schandau s radostným očekáváním. Němečtí hosté se těší na své české sousedy, aby mohli společně oslavovat. Sehr verehrte Gäste, liebe Bürgerinnen und Bürger und liebe Schandauer. Vor wenigen Minuten hat ein historisches Ereignis stattgefunden. Es wurde eine Grenze überquert, die seit 0 Uhr dieser Nacht eine andere geworden ist. 2004 wird in die Geschichtsbücher als ein ganz besonderes Datum eingehen. Zum ersten Mal ist Europa vereint. Nach der Wiedervereinigung Deutschlands, ich glaube, das wichtigste Ereignis im Jahre 2004 und weit darüber hinaus. I pro české hosty je to historický zážitek. Vážené dámy, vážení pánové, jsem nesmírně rád, že jsem se dožil tohoto okamžiku. Je mi 54 let a čekal jsem na to celou dobu. Jsem rád, že jsem dneska mohl přijet po svobodné řece sem do Německa. Věřím, že moji vnukové budou žít v pohodě. Plavba na parníku po Labi přes hranice pokračuje odtud společně. Plujeme po proudu euroregionem Elbe-Labe směrem na Pirnu. Tady loď očekává drážďanský primátor Rosberg a delegace. Také v labské metropoli jsou si zakladatelé euroregionu vědomi toho, že budoucnost znamená výzvu. V centru zájmu je společná realizace projektu Interreg. Also in jedem Fall können wir erstmal mit Projektarbeit beginnen und das vor allen Dingen auf beiden Seiten. Heute ist es ja so, ab dem heutigen Tag, dass wir nicht mehr getrennt der eine dort und der andere hier was macht, sondern wir können das jetzt gemeinsam machen. Ab heute hat auch die Tschechische Republik die Interreg 3 Mittel und die setzen wir zusammen ein. Die setzen wir zusammen ein für Projekte, die unsere Bürger zusammenbringen. Německo-české projekty budoucnosti mohou být spuštěny. Wir legen wieder von Dresden ab und es ist mir eine Ehre, 3 prominente Menschen jetzt hier noch an Bord begrüßen zu können. Zum einen den Dr. Henry Hasenpflug, den Regierungspräsident von Dresden. Willkommen an Bord. Ahoj. Takže my teď vyjíždíme z Drážďan, samozřejmě musím se zase otočit a já bych chtěl mezi náma přivítat zase znovu další 3. Saský král August Silný se svou milenkou hraběnkou Kozelovou. Nabírají kurz na míšeň a prozatím se loučí s Drážďanami. V příjemné atmosféře vzniká mnoho společných nápadů na přeshraniční projekty. A to udělalo zjevně dojem i na hraběnku Kozelovou a tak se ukazuje ze zcela nové stránky. Vítej, Miss Evropo, i když ty první krůčky novou Evropou se zdají být poněkud nejisté. Prozatím jsou v centru rozhovoru témata jako společný fond malých projektů Interreg 3A nebo také nový společný technický sekretariát Saské rozvojové banky. A na obzoru už se objevuje míšeň, kolébka saského státu. Labe tvořilo po staletí historii, která má mnoho styčných ploch. Na náměstí u domu v Míšni začíná dnes pro obě strany zcela nová kapitola. Aber der Bürgermeister von Meißen hatte mich extra geholt, weil sie haben gesagt, sie haben da so einen hässlichen Vogelmond.